No dobrý den, já vás tady vítám v mém takovém mini zoo, kterou jsem vybudoval někdy před 10 lety. A byl jsem samozřejmě, protože mě zajímá příroda a zvířata celý život, no tak to mělo nějaký svůj vývoj. Úplně nejdřív jsem dělal sokolnictví, můj táta byl myslivec a to mě hodně ovlivnilo. Pak jsem choval hady a krokodýly, to se mně podařil takový docela úspěch, že jsem v 92. roce odchoval milský krokodýly jako první v Evropě. No tak tady je párek bengálských tigrů, je to můj druhý odchov. No a taková zajímavost je, že ten jeden je zlatej. Jeden se narodil bílej, toho si nafilmuješ kousek dál, protože není s nima. A jeden je zlatý, je to taková rarita. To je serval, je to taková africká kočka, která loví hlavně ptáky a dokáže vyskočit až 3 metry, aby ulovila v letu tu orebici. Nemůže něco udělat? Ne, tak jako, víš co, oni jsou docela takový, já je dokrmuju uměle, takže oni jsou krotky, jo. Tohle to je samec pumy americký. A tady? Tadyhle vedle to je samice. Dobře. Proč jsou od sebe? Protože čekám, jestli náhodou nebudeme mít koťata. Není dobře, aby byli pohromadě. Tohle je rýs ostrovy. Gerej žije třeba i na Slovensku. Bengálský tygr. To je samec. Samec bengálského tygra. A tam na ty větvi byla jeho družka samice. To je volšina. Tady jsme začínali takový planírování, protože tady bylo to kdysi bývala drůbežárna, bylo to oplocený, podle toho to tady vypadalo, to bylo zarostlý černým bezem, no bordel. No tak jsme to všechno vykáceli, trošku jsme to dali do pořádku, takže my se snažíme to spíš upravovat, tak nic nelikvidujeme, spíš tady něco nasázíme. No a to, co vidíte tady, tak to je výsledek takového mýho snažení celoživotního a v posledních 10 letech jsme vybudovali to, co tady vidíte. Zajímá mě samozřejmě všechno. U baráku mám skalku, zahradu, mě tyhle věci zajímají, proto se snažím, aby to bylo dle mého gusta a všechno, co se mi líbí. Já bych nechtěl bydlet nikde jinde. Nechtěl. Já jsem fakt tady spokojený a jsem rád, že to dopadlo, jak to dopadlo. A nemusel jsem barák prodat, jo, a tak dále. Jsem rád, fakt jsem rád. A ty kluci tady se mnou bydlí a myslím, že to je celkem v pohodě.